Dva roky po smrti si zobrazil moji zprávu na Instagramu. Mám skupinu 5 kamarádů, s kterou jezdíme na výlety. Bylo nás tam 6, ale Ondra bohužel 2 roky zpátky zemřel. Nikdo se nikdy nedozvěděl, proč nebo jak zemřel. Prostě zmizel. Když jsem dnes napsal do skupiny Nezajdem někam na pokec, tak zprávu si jako jediný zobrazil právě můj mrtvý kamarád. A odepsal. Za 5 minut tě vyzvednu u tebe před barákem. Nevěřil jsem svým očím. Koukám z okna a čekám na příjezd svého mrtvého kamaráda. A opravdu po 5 minutách vidím přijíždět jeho auto. Jdu se teda podívat dolů, vyděšený přichází k auto a otvírám dveře u řidiče. Nikdo tam ale neseděl. A najednou mi to došlo.